Cece, já vím, co řeknete. Pet Simulator už měl vyjít včera. Já vím, jenom jsem ho zaráděl ve Španělsku, takže jsem to dřív nestihl. Já se strašně omlouvám, ale je to konečně tady. Je to opravdu tak, máme tady samozřejmě další update. No, ještě jsem ho nehrál. Včera v noci jsem přiletěl ze Španělska, takže konečně jsme tady. Jo, tačka je doma. No, když událím kameru, tak si všimnete mého nového peta, kterýho jsem samozřejmě vytradoval. Mám pocit, že to bylo za jednu huge festive cat a bylo to chvilku potom, co začaly padat tady z těch dárečků a od té doby ta cena šla jenom dolů, protože padlo snad milionu lidem, miliarda z vás mi psala, jestli to nevytradím. Ne, takže díky, já už ho mám, ale byl fakt drahej, měl jsem počkat, ale zároveň podle mě pořád je to nejhezčí huge pet ve hře, takže vítej v rodině. No, teď už je čas. Vyberme tady Dark Matter Machine. A podle všeho jsme konečně dostali pořádný update, jak se sluší a patří. Nová lokace, nový vejce, nový peti. Samozřejmě už jsem viděl nějaký líky z toho, ale moc se na to těším, protože tady si samozřejmě zaletíme do vojdu. Olala, oh, ta čulhorbu jsem potřeboval, jo. No a už to tamhle vidím, podívejte na to, přibyl nám tady další ostrov. Výhoda je, podívejte se, kolik je tady místa, další lokace, 3 až 4 další lokace, plus tamhle druhá strana, takže máme tady do budoucna místa až. Já myslím, že Preston věděl, proč udělal tuhle tu lokaci, no ale podívejte na to a tohle je skvělý. Pixel World, což je teda pixelový 8-bitový svět, ale... Jak hned to dělo, je taky prostě pixelový, ne? To je skvělý detail, hele, já se hned jdu proletět. Historicky první okamžik, kdy jsme se tady vypravili, no a... Jo, když už nehraju ten Minecraft, tak ho tady máme aspoň v Pet Simulatoru, protože podívej, i ty to, i ty bedny, počkej, nemají takovou texturu, i normálně nemají, že ne, je to předělaný, že jo, jako úplně nejvíc by bylo, kdyby to byl fakt kolab prostě s Minecraftem a tady by byly třeba Minecrafti čestky, ale bohužel, ale třeba i banka. Je pixelová, to je skvělý. No a samozřejmě tady máme konečně ty vajíčka, který postupně budeme odemykat, ale podívejte, mimochodem, tohle mě připomíná věc, na kterou se určitě ptáte. Prodávali se Pet Simulator plyšáci a hádejte, kdo čekal hodinu předtím, než se to spustí a pár jich nakoupil, takže se těšte. Nechci nic slibovat, ale možná budu mít třeba jednoho, dva pro vás, já nevím. Samozřejmě to dodání možná bude chvilku trvat, takže si budeme muset počkat, ale hele, zpátky k věci. Pixel svět tady může za 15 milionů otevřít. Jsem zvědavý, obecně netuším, jak moc obří ten svět je. Nicméně tuším, že na to, abyste se tam dostali, musíte mít ten Axolotl svět otevřený a i tu čestku tam. Takže to možná nováčkům bude chvilku trvat, ale hele, máme tady řeku i s vodopádem, který jak si zamrznul asi, takže OK. No ale my něco málo máme našetřeno, takže hele, dostaneme se trošinku dál. To je takový pixelový sněhový bájom, kde samozřejmě něco trošku bude muset našetřit. Šetřit, jo? Jo, podívejte, pár milionů tady nafarmíme, protože další lokace stojí 1 miliardu. Já jsem vůbec netušil, že ty Rainbow Coiny budou potřeba, takže jsem vůbec nefarmil. Takže nám zbyde 500 milionů, ale hele, OK. Jsme tady, kde to vypadá? Počkej, a tohle je co? Tohle vypadá jako do budoucna nějaký portál. OK, tohle, co to je? To určitě budou do budoucna nějaký, že jo, něco. Portál, dveře, který se odemknou, něco takového, určitě. Hele, a OK. Tak tady ty trezory jako už je nezničíme úplně na posazení. A tady tu hromadu zlata sebrat nemůžeme. No a hele, máme tady novou truhlu. 2 500 000 000000. OK. Tady máme i další dárek, takže já se ho beru. No ale počkej, to je strašně obří truhla. Jako s mýma 10 huge petama a tady těma hellish axolotlama. Jako to docela jde, ale ježiš, mě tak líto hráčů, co mají slabý pety. O, tohle je sebevražda a jsem zájem zvědavý, kolik za to dostane, jestli to jako vůbec vyplatí. Takže, jdem to zjistit. No, tak ukáž. Dobře, těch ludbeků jsme dostali hodně, ale 80 mil... To není moc. To jsem upřímně čekal trošku víc. No, ale tak nevadí, ale Rainbow Coiny můžeme farmit i tady. Jo, to se možná vyplatí, možná o něco víc. A samozřejmě můžeme upkovat tady u truličky. Takže ve dneška můj počítač pojede asi zase non-stop. Teď měl dovolenou, tak je na to připravený. No, ale samozřejmě věc, co mě zajímá ze všeho nejvíc, jsou teda tady ty vajíčka. Hele, tady ta šance prostě nějaká je, ale hele, padají tu jako pixelový peti. Jako vymysleli to fakt dobře. To se musí
rady, to krásná stylizace. Ty Peti prostě jenom vzali ty starý Peti a přidělali jenom pixelový grafiky, ale jako hej, sakra proč ne? Hello. Vypadají fakt roztomile, takže jako hej, já za ně brádím. Navíc právě, že tenhle ten to bude ten dragon, kterýho právě snad budeme mít jako plišáka, takže já se strašně těším. No ale tady máme toho epickýho tigra. A ten dragon nám nepadne, já jsem nedočkavej. To další vajíčka. Tady to vypadá, že už máme lepší pet. Ja, hele, tam ještě nejdem, Ale hele, tady je za 1 milion vajíčko, 1,5. Počkej, já jsem si možná mohl nemazat všechny pety, že? To je Mr. Yoda tohle. Epický slime, dobře. Ale já chci ten mythical. Mythical Golden Pixel Demon. Dobře, to vypadá dobře. A vlastně otázka, já vůbec nevím, přidali nějaký nový nejsilnější pety, ale hádám, že když jsou nejsilnější, tak 25, what? What? Ne, momentíček. Tohle je nejsilnější pet, co tady doposud byl. Golden měl 11,2 trilionu. A teď tady máme Golden Pixel Demona, který už jenom zlatý má 25 trilionů. What? To je skoro stejně silný jako Rainbow Hellish Axolotl. Tak to si děláš srandu, to budou zase extrémně OP peti. Oh ne! Všichni mý Rainbow Hellish Reality Axolotly budou úplně k ničemu. Ach jo. Máme tady opět nový grind. Ale ježišmarja, tak ty budou brutálně ultra silný. A to jsou ty nejlepší, co tady padají. Vidíte, jak mi padnul Golden a ne ten obyčejný. Tady máme toho Legendary Wolfa, ten je taky pěkný. Jo, tak jsme utratili 200 milionů, padnul nám jenom jeden ten Golden Demon. Hele, tohle je ten Pixel Wolf, 2 triliony damage, ok. Pixel Pink Slime, 2,8 trilionů. Tyhle ty normální slimeci skoro 1 miliardu. No ale, když nám teda nový nejsilnější pet padá tady, tak znamená to, že tady je ještě silnější? Znamená, what? Oh! Přepište dějiny. A tady i zlatý, ok. To je huge pixel cat. A je to pátý huge pet, který jde získat bez reálných peněz. Samozřejmě to byla huge cat, pumpkin cat, festive cat a huge cupcake. A je to třetí nelimitovaný huge pet. To znamená, že ho můžete farmit jak dlouho chcete a on prostě nezmizí, takže ale tohle je dobrý. Samozřejmě to znamená, že tady pořád tady padá ten huge cupcake cat, což je teda tenhle ten krásný. No a hej, tak to je moc dobrý. To znamená, to zase budu muset farmit jak magor. Hej, kdyby z toho někdo měl za levnou, já rádo vytraduju. Jako šanci kolik? Ne, o ne. Šance je žádná celá 0,01. Ne, o, oni to změnili. Oni to změnili, ona ta šance byla větší. O, ona byla šance 1 ku 100 000. A pak to změnili na 1 ku 3 milionům. OK. Ježiši Kriste, to je karma za to, že nehrajou ty updaty včas. Samozřejmě tady budou asi větší šance i na ty 404 démony, ale vyplatí se to. Vemte si, že můžete farmit huge peta a zároveň vám tam má šanci padnout i nejsilnější pet ve hře, takže vidíte, tady ty legendary vám tam napadají. Je čas zapnout mazání petu. Nebudu vám kecat, bylo by to krásný, kdyby nám zázrakem tady padlo to ta huge cat, ale jako šance ku 3 milionům, 3 miliona vajíček asi dneska nesinu otevřít, jo, to je mě líto. Zároveň stojí jenom 7 milionů jedno vajíčko, což je docela friendly cena. Okay, další huge pixel demon, nice, pěkný. Bomba. A další, tak tady ta šance bude určitě větší. A ten je pěkný v tom základu. Ne. 400 milionů zmizelo jak nic. Huge cat, samozřejmě. Bohužel, to bych byl moc velký šťastlivec. No a tady máme ty pixel demony, který vypadají pěkně. A mají 8 trilionů damage v základu. Stavíme se ale v bance, protože samozřejmě náš nejvěnější donator Lukasino už nám tady nějaký nechal 60 trilionů. To si děláš srandu. Mythical Pixel Demon, ok. Lukasino, extrémně díky moc. No a samozřejmě vás i mě teď nejvíc zajímá jedna věc. Dark Tech. No a kolik teda máme teď největší damage petů ve hře? Doteď to bylo 74 trilionů Hellish Axolotl Dark Matter. Ej, lilikoš, naše Mythical Pixel Demoni mají 60 trilionů. Tak na Dark Matter tuším, že to bude o něco víc. Počkej, dáme tam nějaký, který není royalty. 37 tisíc, že mu to stálo. 800 Robuxů. A dobře. Koupíme to, jo. A pro video. No a ukaž. Je fialovej, nečekaně. Ale zajímá mě, samozřejmě bude tady nahoře a...
166 trilionů. To si děláš srandu. Není royalty, to je trošku škoda. Ale tak to si děláš. Ježišmarja, to je tak brutálně OP zase. Já nevím, jak oni to vždycky brutálně skillu. Já nevím, proč nemůže být třeba 75 trilionů. 80, 100. Ne, on je skoro, on je víc než dvakrát lepší. Na jednou prostě chudáci excelutli prostě pleb. No a v tom případě mě teda ještě zajímá jedna věc. Můj damage je 12 000 trilionů, ale podívejte se na tu tabulku. 196 trilionů damage má teď ten nejlepší hráč. To jsou blázni ty lidi, ale podívejte jako ty skoky v té tabulce už jsou fakt jako markantní. Tady prostě ty frary, jak to dělá a já to nechápu. No ale samozřejmě OG fanoušci Pet Simulatoru jistě ví, že tohleto pořád není všechno, protože když se podíváme sem do našeho indexu, si jedem úplně dolů. Tady máme Huge Santu, který ho pořád nemáme. Tady máme Huge Pixel Cat, tady máme Huge Dragona a Huge Doga, co jsou jako plyšáci. A tady nám pořád zbývají dvě další okýnka, Huge Storm Agony a Huge Pony. A to samozřejmě znamená jenom jediný. Moje peněženka opět bude brečet, protože Exclusive Shop vyjedem nahoru. A hele, už je to klasika, jo. Nebudu dělat překvapenýho, už je to vůbec, ale vůbec nepřekvapuje. Exkluzivní vajíčko, 800 robuxů za jedno, 3 exkluziv peti a 2 nový huge pety. Co je horší? 1,5% šance tady na huge ponyho a žádná celá 5% na huge egony. Prosím bože, ať mám to samý štěstí jako minule. Tam mě padnul na poprvý. Já bych si to moc přál, jenom trošku tuším, že 1,5% a 0,5% už je fakt málo. Ale třeba se stane zázrak. Třeba se... Nestane, jo, máme aspoň ty, počkejte, hele, pojďme tam prostě utratit 2 500 korun, což je 10 000 robuxů. Jo, vypadá to, že nebudeme mít štěstí, ale aspoň tenhle ten mi nám mohl padnout, 13% ergot. Ale koalu nechce, i tam mě už peta. To je slabý. Počkej, já už jsem utratil všechny robuxy, já jsem si to ani nevšim. Tak máme ještě na dvě vajíčka. Máme ještě naše poslední šance. Poslední. Ne. Já překvapený nejsem, jo. Ty procenta teda by the way jsou fakt malý, už ne. Takový ždívání peněz z lidí, nekupujte to. To je to strašně drahý a jako můžete koupit 200 vajíček a máte šanci, že vám padne jeden tenhle ten pet. Já nechci počítat, kolik to je robuxů. Ne, dobře, tak jsem to spočítal, abyste to pochopili. Šanci, že vám padne tenhle ten pet, máte v případě, že utratíte robuxy za 32 000 korun. Jo, vychází to tak, že koupíte prostě 200 těch vajíček. Tož bych nedoporučoval. Exkluziv pety. Máme tady koaly 115 miliard, pony 450 miliard. Jo a koukám, on nám ani nepad ten, na který je šance 13%, jo. To je hrozný skem. Nicméně, dobrá zpráva pro vás. Já to samozřejmě nevzdám. Hodně nafarmíme. A co je hlavní, otevřeme ještě pár těchto vajíček. Možná víc než pár. A to živě společně s váma ve středu na speciálním livestreamu. Jste všichni zvaní. Budete ve spolupráci se Samsungem, takže si dáme soutěž o nějaký jejich věci, otevřeme nějaký vajíčka, budeme farmit v Pet Simulatoru. 18:30, jste všichni zvaní, stavte se, uvidíme, jestli budu mít větší štěstí než dneska, a nebo třeba ne, ale můžete mít tuto živě a strašně moc se na vás těším. Za mě Pixel Update, jo, je to prostě Pet Simulator, je to, co jsme chtěli, nová lokace, nový peti, já jsem celkem spokojený, premium vajíčka komentovat nebudu, ale máme i huge free peta, což je fajn, dejte mi vědět, jestli už někdo z vás měl to štěstí, jednak u 3 milionům, že vám to padlo a ve středu pokračujeme v grindu. Mějte se krásně. Čau, čau.